Normálně mi po druhý dávce ochrnuli obě nohy. Dvě a dvě jsou rychlá matika. Máma dala očkovat psa. Dáte si k tomu hranolky. Oho, nikam bez tečky. A dělám si prdel. Nazdar lidi, já jsem z Fit Vita pošla doga. Tady mám sklenici a to je zdravotnictví. Teď vám odhalím největší pravdu, kterou před vámi ilumináti skrývají. To budete čumět. Zdravotnictví je iluze, COVID není, Peková měla pravdu, volný je King, očkování zabíjí. Čumte, tady jsou důkazy. Takže tohle jsou covidový lůžka. Volím Piráty, jak to poznal? Tak covidový lůžka jsou zaplněna. Je zdravotnictví přetížené? Musíme zavádět opatření? Ani kulový. Teď předěláme porodnici na covid oddělení a ortopedy a veterinu taky. Tak, je zdravotnictví přetížené? Normálně lidi si v klidu ventilují v kocích. Je přetížený? Tak sledujte. Teď uděláme covid oddělení z gindy, rengenu, magnetické rezonance. Všude můžou ležet lidi. Vidíte, je zdravotnictví přetížený. Je? Co? Jo, je přetížený. Musíme postřelit na očkovaný. Ani kulový ke dubny. Čum to, co udělám? Čím ten náhle chlastat? Teď otevřu tady pivčo a covidový pacienty dáme na střechu nemocnice, na solární panely a je jim teplo. Jí, to je debil. Tak jak vidíte, žádný přetížený zdravotnictví vůbec není. Covid je lež, čte se to covid, dárky nosí ježíšek. Teď, kdo z vás je tak blbej, že si píchnul v čeličku? <těk> Plicních ventilátorů máme mrtě. Sám mám doma tři. Když měl děda covid, normálně jsem sroloval noviny, narval jsem mu je do krku a pustil mu tam přímo top. Hej, já tě nechám naočkovat povinně. No a děda normálně umřel na infarkt. Přirozeně rozumíte, žádný covid. Teď bacha, jo? Nemocnice jsou naopak plný očkovaných tím sajrajtem. Takhle je tam lifrujou a pak je tam po jednom zabíjejí a kradou jim zuby. I vám chtějí ukrát zuby. Můžu se zeptat? tak když tě kočkování přinutíme? To je pohoda, s tím počítám. Mám doma normálně falešnou ruku, je trochu omlácená od stolu, ale piju s ní fratelíno. Tyhle, to je hrozný. To je fakt hrozný.